Tak jo, tak vás vítám ve zdejším komorním obsazením. <laughs> Tento workshop, nebo respektive tady tuhle přednášku beru jako takové pokračování přednášky, která byla na Instalfestu. Teďka proto používám i stejnou prezentaci a chci trošičku více rozebrat to, co jsem už tam vzhledem k časové tísni vzal velice letmo. Takže... Takže na Instafestu jsem se zmiňoval o tom, že jakým způsobem od genezy, jaké jsem se dostal od vlastně původních u klastrů, od použití DRBD, u klasických dvounodových klastrů, k distribuovaným systémům pro ukládání dát. Co mě k tomu přimělo? Přimělo mi k tomu především to, že jsem potřeboval, aby vlastně byly přístupné ty data na každém z jednotlivých nodů, aby se dala využít jejich výpočetní kapacita. Protože občas je třeba ty stroje instalovat, aktualizovat a samozřejmě pokud je to jenom jako na dvou nodech, tak je to vždycky takové riskantní, protože když se nepovede ten update, tak je potom už riziko, že když náhodou se ten zbývající nod, tak má člověk data pryč. Takže tady jsem jenom naznačil na tomhle, na tomhle obrázku, jak to asi zhruba vypadá, že vlastně nějaké distribuované úložiště, které funguje jako storage pro hypervizory, které jsou taky rozložené na těch jednotlivých nodech a uživatelé potom přistupují přes různé služby a aplikace, které běží v těch virtuálech, na těch, které se vlastně virtualizují. Tak. Takže z virtualizovaných systémů, které jsem teda použil, a nebo respektive testoval, tak mě zajímají především open source, které, se, které jsou samozřejmě k dispozici, člověk se do nich může podívat. Jako první jsem zkoušel GlusterFS už před lety, v roce 2011, akorát že v roce 2011 ten GlusterFS byl hrozně takový pomalý, protože on funguje tak, že tam je objektem, který se distribuje soubor. No a potíž byla v tom, že když je hromada malých souborů, tak to spolehlivě utluče vlastně veškerý ten výkon těch nodů, protože vlastně operace spojené vlastně s otevřením nodu, jeho vlastně distribucí a uzavřením je v případě malých souborů úplně strašná. V našem případě máme, se to týká hlavně uživatelských účtů a typicky uživatelské účty vypadají tak, že tam mají stažené různé repozitáře gitovské, jo, v tom je spousta malých souborů, většinou to jsou repozitáře kernelu, takže každý uživatel tam má vlastně skopírovaný kernelovský, kernelovský, repozitář, teď si tam kompiluje ty svoje věci, no a když se za tu dobu, kterou se to provozuje, na těch účtů hodně, tak se ty soubory počítají na miliony. No a to potom u toho glastru je hodně znát. Takže ten glaster v tom roce 2011 ještě nebyl teda na použití nic moc. V roce 2012, když vlastně koupil Red Hat tu firmu Glaster, která to začala vyvíjet, tak se objevil takzvaný BDXLater, BD který vlastně je to vrstva, která umožňuje přistupovat k těm uloženým sou objektům jakoby blokově. To znamená, pokud tam byl uložený soubor jako image virtuálního stroje a ty data byly v tom, tak uh, to zpracování bylo mnohem rychlejší, protože vlastně uh, odpadnou tady tyhle operace s jednotlivými soubory. Otevře se prostě image, strkají se tam normálně data toho souborového systému a všechno to je rychlejší. Uh, tak chtěl jsem použít taky tenkrát CEF, jenomže ten byl trošku komplikovaný na tu instalaci, navíc i vývoj byl docela, docela jako, takový jako živelný, takže to, co jako člověk našel v těch různých manuálech a postupech, tak vlastně kolikrát nefungovalo, nebylo z toho zcela jasné, vlastně co se kde má nainstalovat, takže jsem s tím tenkrát moc jako neuspěl. No a zároveň jsem narazil tehdy jako i na Sheepdog který je vlastně podobný jako ten CEF a je jednodušší, protože ve na rozdíl od CEFu nemá integrované třeba kryptování a řeší opravdu jenom distribuci těch dát. Rozdíl mezi Glastrem a Shipdogem a CEFem je v tom, že tady se nedistribují jako objekty soubory, ale vlastně virtuální jakoby prostory, bloky dat, které jsou rozsekané na menší kousky a distribují se tady právě ty objekty, ty menší kousky. Pokud je o ten Shipdog, tak za jeho vývojem stojí Japonci z, vlastně z firmy Entity, což je vlastně japonská telekomunikační společnost s monopolem. A s největší pravděpodobností ten vývoj tam rozjeli z toho důvodu, že jak vlastně v Japonsku bývají ty zemětřesení, tak potřebovali asi řešit. Uh, případy, kdy vlastně dojde k výpadku infrastruktury, jo, že vlastně ty města navzájem zůstanou izolovaná, aby to prostě přežilo a ve chvíli, kdy se infrastruktura obnoví, se to zase všechno jako spojilo. Takže to byla zřejmě jejich motivace, odpovídají tomu i testy, když se tam test jmenuje jako zemětřesení, jo, tak, tak, asi pravděpodobně testuje takovouhle situaci, kdy vypadnou ty nody. No, jenomže zase ten šípdok tenkrát ještě měl problémy v tom, že vlastně když se ten nod, který vypadl, znova připojil, tak bohužel ty souborové systémy, které se používají, v tom Shipdogu, tohle z toho jako nebyli schopni rozchodit, byly tam prostě ještě bugy. Uh, uplynulo několik let, mezi tím jsem samozřejmě experimentoval s tím, do používal jsem ho, no ale nebylo to ono, chtěl jsem prostě fakt jako mít ten distribuovaný souborový systém. Lodní nazrála doba, kdy jsem si řekl, že bych to mohl zkusit znova a nejdříve jsem teda vyzkoušel ten Glaster, protože z hlediska instalace byl uh, nejjednodušší. Jo? tady trošku skočím. Uh, Gluster oproti CEFu a Shipdogu není vlastně v právém slova smyslu distribuovaný systém, protože on je vlastně složený uh, z takzvaných briků, Jo, což jsou vlastně vyhrazené prostory na strojích, které jsou jako ty nody. A je to tak, že když vytvářím vlastně nějaký Glüsterfest svazek, tak vlastně řeknu, že to chci prostě, aby to jelo na těchto určitých nodech. Když některý z těch nodů vypadne, tak prostě to vypadne a nedojde k nějakému automatickému nahrazení. Prostě ty soubory jsou nedostupné. Z toho důvodu se vlastně u toho Glastru využívá jednak nastavení nějaké redundance, repliky a podobných věcí. Na druhou stranu ten glaster tím, že vlastně pracuje přímo s těmi objekty tak má tu výhodu, že pokud člověk používá repliku, tak vlastně může přistupovat těm souborům i přímo. Takže vlastně v případě, když potřebuje se dostat k nějakým datům, tak nemusí skládat z toho nějaký, prostě nějaký virtuální disk, ale přímo si může ten soubor najít a může tam s tím něco dělat. My tohle využíváme právě u těch uživatelských adresářů, kdy vlastně ty briky jsou nad BTRFS a tam se to normálně snapshotuje přímo jako tady tyhle ty uživatelské adresáře. Jo? Nepotřebujeme obnovovat z toho ten cluster FSS tudíž nám nezáleží na tom, jestli prostě zůstanou zachované vlastně ty identifikátory těch objektů. My prostě potřebujeme mít jenom zálohu těch objektů, kdyby náhodou si někdo vzpomněl, že měl nějaké soubory a chtěl by se k ním zpětně dostat. Jo? Žádný jiný důvod to tam vlastně nemá a po nějakém čase se to ruší. Jo? Je to vložené jenom kvůli tomu, že když si nějaký student vzpomene po půl roce, no já jsem měl nějaké zdrové kódy, tak aby se k ním dostal. Takže to byl důvod, proč jsme vlastně použili ten Gluster. Ale ten Gluster měl právě jednu nevýhodu, já jsem na tom měl i virtuály provozované, všechno to bylo fajn, jenomže protože ta infrastruktura, ze které to jeduje, je už starší a používají se tam SATA disky, tak byl problém v tom, že ty objekty, když byly velké a typicky virtuální disky, tak v případě, když došlo k dekonzistenci, tak vlastně než on je zpřístupnil, tak jako kdyby uzamknul ten přístup, provedl synchronizaci a pak ho zpřístupnil. Jo? Ono to bylo fajn, dokud těch objektů nebylo moc, nebo dokud to prostě byly jenom ty soubory. Jakmile to byly ty imidže, pokud to člověk otočil a on těch imidžů tam bylo třeba šest, no tak pak to trvalo třeba asi tak 40 minut, než vlastně se člověk dostal k datům. Na druhou stranu výhoda byla v tom, že jako nedošlo k nabourání dát, jo, jenom prostě hold ty stroje byly 40 minut nedostupné asi, což samozřejmě nebylo optimální. Takže jsem hledal jiné řešení a znova jsem se vlastně jakoby podíval na ten Shipdog, který vlastně umožňuje, který má teda ty distribuované data. Jo. A ten šiprok to má tak, že vlastně má nějaký prostor, tam se mu nastaví, že má mít prostě nějaký kontejner VDI, ten funguje podobně, já nevím, čo by to, jako nějaká obálka, do které člověk může být nakrmený, buď to přímo jako nějaký typ virtuálního disku, nebo normálně RAW soubor, souborový systém přímo a pracovat s ním. Mně se osvědčilo používat do těch VDI přímo jako vku 2 uložené data. Z toho důvodu, že on má sám o sobě nějaký prostě čekovací mechanismus, který vlastně, když nějaký nod vypadne, znova se dostane, tak umožňuje ověřit ty datové bloky ale uh, v některých případech to nedělalo dobrotu. Když to, když to má v tom QK2 formátu, tak uh, tam jsem měl jakoby ještě jednu pojistku, že jsem mohl opravit i případně ten QK soubor, takže uh, je to, jako, je to spolehlivější. No, Shipdog uh, sám o sobě uh, byl, jak říkám, navržený teda pro uh, tady ty distribuované, uh, distribuované data a byl implementován hnedka v tom roce 2011 do kvemu. Takže se přistupuje přímo přes API do něj. I když už teďka je možné mít jaderný modul, takže se dá namontovat tady tenhle ten kontejner i lokálně. V podstatě podobně jako když se montuje NBDčko, zavolá se přes jako port připojí se a pracuje se s tím jako s lokálním diskem. Výhodou je, že on interně má ty objekty dělané podobně jako BTRFS, to znamená, lze je dělat snapshoty, lze dělat klony, lze vlastně tady z toho velice rychle ty data vysypat i někam pryč do nějaké zálohy, jde je dělat i rozdílově, jo, funguje velice rychle. Zase u všech tady těchto systémů je docela hodně důležité, jak rychle pracují s fyzickými disky na těch nodech. Já to mám provozované na infrastruktuře, která je trošku postarší. Používá to tam sata, disky, které mají problém s, jako, s provozovat paralelně zápis i čtení, a to se samozřejmě všechno projevuje na tom výkonu. Takže nakonec jsem dospěl jako k takovému řešení, že v rámci Shipdogu mám jeden stroj, který je nejdůležitější, který potřebuji rychle vlastně rozjet. V něm mám NFS server Ganesha, Ganeshu, a zároveň tady ten virtuál funguje jako jeden z nodů toho glastru. To znamená, jakmile on najde, tak pak už pracuje vlastně s těmi glastrovými nody a to je výhoda, protože tam už vlastně na ty soubory normálně šáhne a synchronizují se jenom ty, které jsou rozhozené. A on je dává postupně do pořádku, ale na vliv, jako na, na přístup k souborům, to prostě nemá. Jo? Protože on třeba, dejme tomu, má na dosynchronizování 10 000 souborů, ale uh, z logiky věci většinou ti uživatelé, když pracují, tak nepracují se všema souborama najednou, pracují prostě jenom s některýma, takže tím pádem vlastně ani nebo nepozorují, že se to synchronizuje jako na pozadí. Problém je v tom, že u toho glastru je výkon dán tím nejpomalejším nodem. Což v mém případě je docela tragické, protože uh, potřebuju to přestěhovat na rychlejší infrastrukturu, ale vzhledem k tomu, že ještě máme rozjetou starou infrastrukturu, kterou nemůžu odstřihnout, tak jsem limitován právě tím pomalým nodem. Projevuje se to pak tak, že ty systémy, které pracují s tím NFS, mají takovou pomalou odezvu, Není to zrovna úplně jako optimální. Slibuju si, že jakmile to pojede z toho rychlejšího, že to bude lepší. Proč to tak je? Je to proto, protože všechny tyhle systémy, jejich výkon stoupá s rostoucím počtem nodů. To znamená, čím větší počet nodů, tím jsou výkonnější, protože vlastně uh, pak to funguje tak, že uh, to API oslobuje současně více nodů, více nodů vrací data a je to, je to prostě rychlejší. Uh, pro CF ani Glaster jsem jakoby nenašel nějaké takové kloudnější testy, ale u Shibdogu nějaké testy byly a tam vychází jednoznačně, že ten výkon roste nahoru od 8 nodů do 64. Pak už ten výkon není tak, nebo ten nárůst toho výkonu není jako tak uh, znatelný. Jo. Uh, tak. To, co já vám rozjete, vzhledem tomu, že já jsem limitován počtem strojů, jo, tak je opravdu to minimum. Jo, protože pro gluster minimální počet nodů, na kterým na který lze provozovat, jsou dva a tím pádem jo, se to dá rozjet skutečně, i když má jenom ty uh, dva stroje člověk k dispozici. To byla typická situace dvounodových klastrů, kdy vlastně se používá DRBD, které vlastně provádí repliku. Výhoda Glastru oproti DRBD je v tom, že umožňuje přístup současně s obou dvou těch nodů. Jo, to DRBD sice za určitých okolností Taky umožňuje, ale je to riskantní a hrozí tam ztráta dát. Jo, takže to byl ten důvod, proč jakoby padla ta volba na to. Sheepdog, tak ten má minimální počet nodů, při kterým ještě ustojí ztrátu nějakého nodu, tři, protože on dělá tři repliky těch bloků. Ale zase, je to prostě minimální počet, při kterém to žije. Jo, jde o to, že aby to mělo nějaký rozumný výkon, tak je optimální, aby těch nodů fakt bylo aspoň 8, tak aby se ta zátěž rozložila. No A šipdok, ten je na tom ještě hůř v podstatě, protože ten uh, potřebuje alespoň 4 ty nody, aby nějak loudně jel. CEF teda, pardon, CEF, omlouvám se. Uh, no takhle, 4 nody, aby ti jeden mohl ještě vypadnout. Jo. Pozor, tři repliky dělá ShipDog. Nevím, jak to má CF, jako s těma replikama. Jo? Ano, může se to nastavit. Tam jde spíš o to, že oni udávají v podstatě ty tři stroje jako minimum pro ten život. toho. Jo? Asi, asi to tak jakoby mají. No výhoda Shipdogu je, že nepotřebuje ten monitor. On to prostě má integrované jako v jednom démonu, který to řeší všechno. Jak říkám, e, jejich motivace byla taková, aby vytvořili víceméně autonomní systém. Jo? Proto tak je. A on je i mnohem jednodušší. E, ten rozdíl mezi Shipdogem a CEFem je taky v tom, že CEF třeba integruje šifrování, jo? takže tam probíhá šifrovaná komunikace, šifruje, šifruje ten obsah těch bloků. U ShipDogu nic takového není. Ten je v podstatě velice jednoduchý, ale zase na druhou stranu, když člověk potřebuje mít šifrovaný disk, tak se může šifrovat rovnou v rámci toho VDI. Jo? Když potřebuje šifrovanou komunikaci, no, tak šifruje komunikaci. Nemusí mu to řešit extra, prostě ten, ten systém, který se stará o tu distribuci dát. Jo? O to je to vlastně jednodušší. Ale když si to ta, tak člověk jakoby vezme kolem a kolem, tak z hlediska výkonu logicky vychází, že vlastně ten CEF, který funguje podobně, je výkony zhruba jako ten shipdog minus náklady vlastně, nebo respektive nároky spojené s tím šifrováním a tady s těmahle věcma. Jo. U toho Glastru je to jinak, protože jak říkám, ten dělá vlastně tu distribuci mezi ty předem určené rody. Zase, jak říkám, tam je ta výhoda, že jsou to přímo ty soubory, takže když člověk potřebuje, může se dostat přímo k ním. Zkoušel jsem i nastavení jako s nějakou tou, jako s tím tady mi to vypadlo z hlavy, kdy vlastně s tím sparsováním, jo, kde vlastně jakoby má, používá jakoby nějaké ty rozdílové soubory nebo respektive metadatové soubory, ale neosvědčilo se mi to, a takže jsem to ani jako nepoužíval. Jo. Nechal jsem to tak, využíváme tu repliku. Problém u té repliky je, že má hodně vysokou režii. Jo. Udává se, že u dvou replik je režie až 50%, jako u těch IO operací, což je fakt docela dost. A u třech replik, to je tak, jak to mám já, je až 66%, což je úplně na zabití. Jako. Takže z tohohle titulu jako není zrovna úplně výkonnostně nějaká špička. Ale zase na druhou stranu, jak říkám, mám osvědčeno, že to zvládne docela hrubé zacházení, takže když člověk ty stroje fakt otočí a projde to i hrozně špatnýma věcma, tak data vždycky zůstaly v pohodě. Případě případě Glastru. Mám takovou zkušenost, že to je prostě počet nodů, ten výkon. Pak si jako 6 replik tak to můžu rovnou to zdát, že to nemá cenu. No, přesně tak, to je, jako, to je o ničem. Jak říkám, my to máme jenom opravdu z toho důvodu, že chtěli jsme mít prostě, aby byly prostě replikované ty soubory, aby se dal ten not aktualizovat, aby se s tím něco prostě dalo dělat, jo, a zároveň, aby bylo možné dělat ty snapshoty těch účtů. Protože ty snapshoty se vlastně dělají na střídačku, buď to na jednom nodu, na druhém, jo, není to prostě jakoby furt. Výhoda je, já jsem totiž bojoval, když prostě stávající infrastruktura byla založena na DRBD, jo. Bylo DRBD, tam bylo nad tím professor. a zálohy se vlastně dělají formou snapshotu, kdy se to prostě všechno udělá snapshot. Je to super, jede to takhle už e, druhým rokem, no ale problém nastal, když jsem potřeboval rušit ty snapshoty, jo, protože když jsem tam rušil asi 100 000 snapshotů, jo, tak jak si server, který vlastně běžel nad tím, to neustál, zhroutil se, no a byl problém, protože potom jako, aby se to znova chytlo, bylo docela jako náročné. Takže to byl důvod, proč jsem se chtěl DRBD zbavit a mít to pokud možno takhle, abych, když budu rušit snapshoty na jednom z nodu, mi to neovliv mělo prostě ten zbytek a, a infrastruktura zůstala funkční. No. Uh... Tady vlastně na tomhle schématu se chtěl v podstatě naznačit, jako v které fázi, jako jaký je rozdíl mezi tím, když jsou uložené lokální virtuální disky, jo, jak to, kterými, kterými, prostě buffery to různě prochází a kde to všechno, všechno prostě vázné, anebo naopak, co urychluje tu komunikaci. V případě těch distribuovaných systémů vlastně dochází, se nepoužívá vlastně tady ten buffer toho Questa, ale rovnou to leze z toho kvemu na ty distribuované systémy. Jo, a o kešování se potom starají oni sami. V případě glastru zase je to spíš takové empirické pozorování, protože, protože do posud to ještě nemáme pořádně vychytané, tak vlastně se to kešuje na těch nodech a podle toho, jak ty nody odpovídají, tak, tak to rychle reaguje. Potíže v tom, že v současné době vlastně, jak jsem říkal, má jeden starý stroj jako se SATA diskama, pomalej, má 32 giga paměti jenom, jo, čtyři procesory, nic moc. A říkám, je to docela pomalý. Další node je virtuální, ten jeden na CFM, což by bylo sice v pohodě, kdyby neměl jenom 4 GB paměti. Jo? to je trošku málo jako pro, pro takovéhle věci. A prozatím tam mám jenom jeden fyzický stroj. Plán je takový, že vlastně to pojede na dvou fyzických strojích, které budou jako primární pro ten cluster a s tím, že jako záloha tam e možná bude do toho cefu, jako jenom ať je prostě nějaká záloha těch dát, jako udělaný ten jeho no, Tady je vlastně naznačeno, jak vlastně přes to API to odchází na ty storage nody, kdy to API se stará o tu distribuci a tam se to vlastně ukládá v rámci těch uh, systémů. Uh, výhoda uh, Shipdogu je, oproti třeba Glastu v tom, že počítá s tím, že může mít žurnál uložený na nějakém jiném médiu. Takže já jsem využil možnosti tady téhle a vlastně použil jsem SSDčkové keše, což zhruba zdvojnásobilo na těch satových discích jako výkon toho shipdogu. Zase na druhou stranu to má tu nevýhodu, že když se ten not otočí, tak on to z té keše neumí zrekonstruovat v pořádku a vlastně musí si to znova jakoby pozbírat ty data a zesynchronizovat. Ale na druhou stranu on to až tak nevadí, protože on souběžně pracuje s těmi ostatními datovými objekty, které má k dispozici a tyhle ty operace jedou na pozadí. A jenom se to projeví tím, že ty virtuály jsou takové přibržděné. Jo, což je rozdíl oproti tomu glastru, kdy nejeli vůbec. Jo. No, e, tady se, se na tohle schématu, víceméně by mělo být naznačené, jak ten cluster postupně replikuje ty, ty soubory, jo, že vlastně je rozhazuje mezi ty nody. E, když to je. Jo. Když to je vlastně ten virtuální uh, disk, který je jeden velký soubor, tak použije právě ten BDX a vlastně uh, distribuje jenom ty rozdíly. Při normálním běžném provozu je to v pohodě výkonově, ale jak jsem říkal, problém je, když se otočíte not, protože on v tom okamžiku jako pozastaví ten přístup k tomu, provádí synchronizaci těch souborů, ve chvíli, kdy ji dokončí, tak potom pokračuje. Jo, brání se tím té situaci, že bych došlo k nekonzistenci těch souborů. Jo, tady jsem se snažil vlastně naznačit, že jak probíhá ta situace, než on provede tu synchronizaci vlastně těch dát, jo, takže vlastně to uzavře. To je zase taky jako uh, problém těch SATA disků, které jsou prostě pomalé, protože on současně čte data, počítá kontrolní součty a já to mám navíc pohromadě, těch, více těch distribuovaných systémů a tam se to samozřejmě pere, jo, protože uh, některé procesy si žádá prostě ten cluster, že jo, všechny se pokoušejí hrabat na, ten, na, ty disky a jako to samozřejmě není optimální situace. Kdyby člověk měl sasové disky, které umožňují paralyzovat ty operace, no, tak by to bylo lepší, jo, ale bohužel Situace je taková zatím, jaká je. No, tady vlastně je naznačené to schéma, jak to má ten shipdog, že on vlastně má ty uh, jednotlivé bloky toho VDI, které se vlastně určují, když člověk zakládá to VDI, řekne mu, jak to má být velké a potom vlastně rozsypává mezi ty, uh, mezi ty nody vždycky ty jednotlivé bloky, ve kterých proběhne změna. Ty, ve kterých změna neproběhne, ty prostě nechá tak, těch si nevšímá. Uh, výhodou je, že uh, pokud má člověk třeba potím zase to BTRFS, tak oni se tam komprimují ty bloky, Jo? tím, že on vlastně počítá de facto s tím, že mohou ty bloky se ztratit, tak vlastně se zase tak moc neděje, když se ztratí. Protože on si je prostě obnoví okamžitě jako z těch ostatních nodů, pokud je má k dispozici. Zase, jak říkám, minimum jsou ty tři nody, optimální by bylo, kdyby jich bylo více, protože by to šlo všechno rychleji. Jo, to obnovení. No. No, tady vlastně... <hým> no. Jenom se vlastně naznačil, jak má ty objekty. Ty objekty má to podobně jako ten shipdog, jejich název, jedna z nějakého unikátního čísla identifikátoru toho svazku. Jo, tady je vlastně ten když si dá člověk ten výpis vlastně těch VDI, který je, tak vlastně to VDI ID je vlastně v tom objektu jako uvedené a vlastně tady tohle to číslo, co je zatím, to je vlastně pořadové číslo toho objektu. Jo, je to vlastně, že veme celou tu velikost, rozdělí to podle velikosti těch objektů a očísluje a takhle s tím potom dále pracuje. Jo, může to mít dvěma způsoby uložené ty objekty, buď to může mít všechno naházené v jednom adresáři, anebo právě takto rozdělené do těch pod rozdělené do těch podadresářů, což je zase lepší, z, pokud člověk chce s těma datama někdy něco dělat, protože když to je všechno nasypané do jednoho adresáře, tak ono to trvá dlouho, to vylistování a, a jsou s tím uh, takovéhle problémy. Uh, jo. Tak, Sheepdog, ještě taky jedna z věcí, co jsem ocadil trošku. Glaster má svého komunikačního démona pro komunikaci, CEF taky používá vlastního démona, ale Shipdog vlastně, vlastního démona nemá, ten využívá Corosync a to je právě výhoda prostředí klastrovém, které je postavené na Pacemakeru, protože Pacemaker pracuje rovněž s, s Corosynkem. Takže pokud člověk má klaster, kde používá Pacemaker s Corosyncem, tak vlastně nemusí nic víc instalovat, stačí doinstalovat Shipdog, všecko jede, jo? není s tím, není s tím uh, problém. Uh, tak je ještě, ona je to otázka, jestli to je výhoda nevýhoda, to já nejsem schopen posoudit, ale na rozdíl od CEFu a Glastru nepoužívá nebo nepracuje s rozšířenými atributy souboru. Takže on se dá používat i na souborových systémech, které to nepodporují. Jo? Uh, jo, no tady mám srovnání z hlediska kódu a kompilace. No tak ten shipdog, jak jsem říkal, je velice jednoduchý, protože ten se stará opravdu čistě o to blokové zařízení. Jo, je to jenom jeden démon, který se jmenuje ship, ten si vš o všechno stará, to znamená jak o ty ostatní nody, tak o distribuci těch souborů. Uh, je to poměrně malé, zdrojáky mají všeho všude 4 MB a po skompilování to má 1,2 MB, takže je to opravdu malinká aplikace. Jo, uh, to je strašný, protože zdrojové kódy mají 300 MB jo, a při kompilaci to zabere 20 GB, což bylo strašný, protože můj buildovací virtuál, který jsem na to měl, tak jsem ho musel přifouknout úplně strašným způsobem, jenom kvůli tomu, abych to vůbec zkompiloval. Přitom, přitom de facto je to jenom, že to je obalené o to šifrování, jo, ale asi to bude tím, jak to je programované a co je použitý jako zakód. No. Ten cluster je tak jako celkem normální. No. Ten, ty zdrojáky mají 26 MB a ty výsledné binárky taky nejsou prostě nějak tragické. No, tady je optimální konfigurace, která se mi osvědčila. No, tak jak už jsem uvedl, používám NFS server Ganesha, který je nad tím Glastrem. On sám na sobě žádný data uložené nemá, on funguje opravdu jenom jako brána pro ty ostatní nody. Jo? To byl jediný jeho účel. Proč jsem ho dal do virtuálu? U stávající infrastruktury se měl problém s tím, že když došlo k vytuhnutí NFS se serveru, tak de facto nejelo nic. A abych to mohl otočit, tak jsem musel otočit fyzický stroj. Jenomže vzhledem k tomu, že ten fyzický stroj měl zároveň namontovaný ten, to dorobo velké, jo, které mělo nevím, nějakých 800 giga nebo možná ještě víc a plus nějaké ty snapshoty, tak za určitých okolností to trvalo strašně dlouho, než se to mountlo. Než se to namontlo, tak de facto všechno bylo nedostupné. To jsem se chtěl zbavit. Tím, že vlastně ten NFS server Ganesha je v user spaceu, tak jako je výhoda, že on nehrabe do kernelu, je to virtuál, u kterého je mnohem snažší a rychlejší ho otočit. Jo? Takže když já potřebuji otočit NFS server, tak většinou to ani ti uživatelé, když s tím dělají, nezaznamenají, protože ten výpadek je tak krátký, jo? Že, že vlastně ani nezjistí, že se mezi tím otáčel ten NFS server. Ta Ganeša. Uh, má, je, nebo takhle, já nevím do jaké míry s tím, kdo má uh, zkušenosti. Uh, je to DFS uh, Server, který se poměrně intenzivně vyvíjí. Uh, pokud je o ten Cluster FS, on má sám v sobě integrovaný NFS Server, ale zase neměl jsem s tím úplně nejlepší zkušenosti. Tak Ganesha je na tom lépe, podporuje to NFS 4 a může to fungovat i jako Plan 9, jako server, jo, což je taky pěkný, jako u toho. No a. Uh, jako může integrovat, a to je taky velice pěkné, ta Ganesha může integrovat i jiné souborové systémy jak distribuované, tak i lokální. Jo. Má tam prostě takzvané, ona používá takzvané fsaly, což, jsou, což jsou vlastně zase uh, vrstvy nebo, nebo pluginy pro určité vrstvy. Jo. Má tu podporu pro ZFS, pro CEF, a dokonce to má i jako, že může fungovat jako proxy, takže vlastně jeden Ganesha NFS server může zastřešit třeba i klidně několik dalších NFS serverů, několik dalších distribuovaných systémů. Jo, takže to je velice pěkné. Dá se to řídit přes DBAS, takže člověk může jako dynamicky dávat, dávat ty exporty a tak podobně. Já jsem toho měl, nebo využil jsem toho zase v našich laboratořích, kde máme disklesové stroje a tam jsem měl, nebo mám implementovaný vlastně skript, kdy de facto teprve v okamžiku, když se uživatel úspěšně přihlásí, tak na základě toho jeho přihlášení se vlastně poslal signál na NFS server, který teprve vyexportoval ten jeho adresář. Takže on vlastně vyexportovaný vůbec nebyl, až v okamžiku, kdy ten uživatel si o to řekl. Nicméně tohle jsem nakonec více odstavil Protože přece jenom to není úplně bez problémů, protože ten debass někdy prostě spadne a je, blbý, je to blbý. Prostě, jo. Takže, takže to sice bylo moc pěkné, ale nakonec jsem to zrušil. No, uh, ostatní stroje, protože je to všecko disklessové, máme i disklessové servery, jedou prostě přes ten cluster. Jo. Výhoda je, že prostě nebo respektive výhoda. Nevýhoda je, že když spadne NFS server, nejde nic. Jo? Ale zase na druhou stranu, když se NFS server jako nahodí, tak všechno pokračuje, jako by se nechumelilo a není žádný problém. Jo? Což je v výhoda, někdy nevýhoda, záleží na úhlu pohledu. No. Jako nepracuju nikde s nějakýma imidžema. Jo? V podstatě mám na IT akurát kernel a ten pracuje prostě z NFS a, tím to hasne. No, tím, že vlastně ten Shipdog umožňuje pracovat s blokovými zařízeními, tak mi to umožnilo, to byl taky jeden z důvodů, proč jsem to rozjel, protože mi to umožnilo přesunout do toho virtualizačního prostředí, které mám, i virtuály, které potřebují image. Jo? To znamená, které nejdou udělat disklesově do nebo do jsem já měl vlastně zpracované pouze Linuxové stroje, které vlastně můžou fungovat přes NFS, jako že má člověk namontované do toho systému, ale Windowsy ty jsme měli provozované jako na jiné infrastruktuře. Teďka tím, že ten ShipDog vlastně má to VDI zařízení, které je normálně jako blokový, tak se dá i třeba rozjet takhle Windowsy. Jo? na libovolném místě. Zase, uh, VDI u Shipdogu neřeší samo o sobě více uživatelský přístup. Jo? To znamená, pokud člověk chce do toho VDI přistupovat z více míst, musí to mít ušetřené uvnitř. To znamená, musí mít uvnitř souborový systém, který prostě podporuje uh, klastrový přístup z více nodů. Jinak by default je to tak, že prostě, že tam mám souborový systém, který lze namontovat jenom na jednom místě, tak to můžu montovat jenom na jednom místě. Jo? Nemůžu to montovat z více míst. Dá se to obejít jakoby různými způsoby. Jo? Třeba uh, Uvažoval jsem o takové kombinaci tady toho, z toho, třeba s XMBD proxy, který, která umožňuje jet v, jakoby v proxy režimu, že by se takhle dali provozovat třeba v laboratořích jako Windowsy, kdy de facto nezáleží na tom, že ty data se potom zahodí. Jo? To znamená, oni by jeli z nějakého centrálního image do proxy by, by ukládal do dočasného souboru změny a pak by to vlastně po restartu zahodila. Jo? Ale to byl jenom takový uh, nápad. No, to se vám zmiňoval vlastně o tom nárůstu těch nodů. Konektivita, ta to samozřejmě taky do určité míry ovlivňuje, ale jak říkám, úzkým hrdlem počet nodů a rychlost disku. No, podrobnější informace právě třeba k tomu Glastru nebo i k tomu Shipdogu, i vlastně k té Ganeši. Všechno to píšu do naší Wiki, kterou máme u nás jako na katedře, jo, protože postupně, jak člověk zkoumá ty vlastnosti, objevuje nové, zjišťuje třeba některé, některé věci, které nefungují dobře nebo nefungují špatně, všechno se snažím propítat tady právě do těch manuálů, kde jsou i nějaký schémata, které tam dávám, průběžně se to aktualizuje, není to, není to nic fixně daného pokud by někdo chtěl nasazovat jakoby, ty, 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 ten software, jo, tak dá se samozřejmě použít to, co je jako v distribuci, ale třeba já osobně jsem narazil na problém právě u toho Shipdogu nebo u, toho, u, toho, u, toho, u té Ganeshi, že jsem si musel třeba dopsat nějaké unity pro spouštění jako pod systém D, musel jsem si napsat init skripty, musel jsem do toho jako doimplementovat takové určité drobnosti. Jo, takže je to takové víceméně dodo -do ještě. Jo. Uh, chipdog, ostatně do první jako verze by měl být teprve uvolněn. Jo? Takže je, je to třeba taky brát trošku jako takový polotovar. To zhruba asi ta v kostce. Jestli máte nějaké dotazy, budu rád. Je to více... Já se trošku ztratil všechno máte No tak v zásadě to až tak jako složité není, jo? protože je to vlastně tak, že je... Uh, jsou tři nody. Na těch nodech jede sheepdog který vlastně distribuje ten NFS server, jo, nebo respektive to jeho VDI, a pak jsou tam briky od Glastru. Jo. Ten stroj, který je v tom ShipDogu, ten virtuální, tak je vlastně jedním z nodů toho Glastru a přistupuje, nebo respektive distribuje ty data jenom na ty zbylé stroje. Nemohli bychom třeba vytáhnout tu plátno, jestli byste to trošku nevzal. Jo, dobře. Tak, já teda tady tohle Zruším, jo. Tak. Chci to říct s černou černé konzoli, ona to funguje stejně. A pak to jo. na bude Jasně. Ne, to to právě zasne. Počkej, já to vypnu. <coughs> na nastavení display. Počítem. Tak, šup. Uh, bum. Dobrá. Jo. Dobře. Tak. No, uh, jo. Třeba tohle. Jo. Takže je jedna stanice, jo, jed, jeden, druhý, třetí, jo. Tak, teďka. Nad ním má ten šipdok a ten obhospodařuje prostě nějaký logický oddíl. Jo. Takže tady je logický oddíl jo, na každém z těch strojů. A ten demon šíp, jo, který běží, ano, ano, vždycky je pod tím jako uh, file mm -hmm. To v případě všech těch tě, systémů. To byl právě problém CEFu, když jsem ho před těmi mnoha lety zkoušel, protože mi nebylo jasné, jak to vlastně funguje, on přívo... protože tam bylo doporučováno, že se má tomu dát celé zařízení. Jo? Ale nebylo jasné, jak tam ty data jsou uložené, jestli jako prostě nějaký má svůj file systém nebo něco. Jo. Dneska už vím, že on pracuje stejně jako ten šíblok s tím souborovým systémem toho nodu. Jo. Takže Já na mám... tom, co člověk použije dole pod tím, tak samozřejmě záleží, jak rychle se, a jakým způsobem se budou zapisovat jako data. Já tam mám použité betrefesse. Já mám použité Btrfs, ale normálně se třeba proce v současné době doporučuje použít xfs. Jo. Takže, pak, když, takže on si to tam interně pak musí ukládat jako nějaký ty bloky. Jako soubory. Jak, jako by objekty. A buď, jsou to soubory. Jo, jsou to soubory, ale jako buď to jsou objekty, že CFI buď umí pak exportovat jako S3 v vozovkách. Že, uh, ano, jako on to, objekty, on to, vlastně poskládá z toho jakoby ten virtuální disk a vlastně potom to navenek studie, uh, má jako... Totiž on se v podstatě liší je to taková, takový, taková kombinace, jo? že on vlastně poskládá to VDI zařízení, tak jako má, nebo respektuje to zařízení, jako má ten ShipDoc, a plus navíc k tomu má ten souborový systém CEF. To znamená, potom Jasne. funguje tak jako ten, ten cluster. Ten ShipDoc ten tohle nemá. Ten, prostě ten má jen, čistě blokovky. Ten má čistě blokovky, jako přesně tak. No a vlastně on vezme tady ty to, má rozsekané vlastně jako na ty objekty, ty má takhle proházané prostě všude možně. Jo? tam není nějaký jako v tomhle režim, kdyby měl samozřejmě další nody, tak on by to rozházel i dál, o, tam má nějaký balancing, no a vlastně poskládá z toho jo, nějaké to videájko, a tady běží vlastně, to je ten virtuální stroj, jo, ta e, Ganesha, jo, tady běží, jo. Vzhledem k tomu, že ty stroje, byť jsou jakoby uložiště, fungují zároveň jako hypervizory, tak vlastně ta Ganesha běží vždycky na některém z nich, jo, ono to je jedno běží na některém z nich a ona má nějaké IPčko. Jo? Konkrétně, jo. 216, jo. Tak. Ona má, uh, má IPčko, vlastně ta 216, to je veřejné, ale zároveň uh, tady ten šip běží jako na interním subnetu, on není dostupný zvenku. Jo? Ona má dvě rozhraní, kdy vlastně přes to vnitřní rozhraní probíhá komunikace uh, potom toho glastru, jo? a vnějším rozhraním komunikuje uh, prostě s tím, uh, buď to z virtuály, nebo prostě s čímkoliv jiným. To záleží podle toho, kam to je vyexportované. Ta adresa, co se napsal, to je jenom adresa toho stroje. Ona má, protože to je virtuál, tak má nastavené vlastně rozhraní, používám teda Open switch a má nastavené rozhraní do každého My to máme rozdělené na subnety, na VLANy, takže pro každou velanu má samostatné rozhraní, do které prostě propaguje něco. Jo? No, takže ta se vlastně jakoby, uh, pustí tady z, těchto, z těch šipdogovských věcí a jakmile najde, tak potom přes ten fsal, jo, přes ten fsal, jo, komunikuje ze soubory, které jsou vlastně uložené na jiném, na jiných diskových oddílech. Jo. Takže Potom ona vlastně hrabe tady do, tě, do, do, těch, do těch oddílů a tam si to prostě rozhazuje. Akorát, že to jsou repliky, takže vlastně to, co je tady, je vlastně identické na všech těch třech strojích. Tohle byl původní stav, když jsem to měl na těch třech starých strojích. Teďka mám stav takový, že vlastně... To je spodní vrstva klaster. Jo, pro soubory ostatní virtuální strojů je spodní vrstva klaster, přesně jo. tak. Jo. Takže na, na tom Sheepdogu máte čistě jenom ten NFS server, nic jiného. V podstatě jo. No, tak, takhle, já tam mám kromě toho ještě teďka několik jako dalších virtuálů, ale v zásadě to je, jako, je jenom buildovací virtuál, který si hmm. nahazuju podle potřeby a pak je tam ještě vlastně ta vikina. Ta co máme tu vikinaši, tak ta jede teda taky ještě je. z toho. Jo, Ale v podstatě všechny ostatní stroje už jsou přehozené, protože jak říkám, e, jsem limitovaný tím, že vlastně nám ještě paralelně k tomu jela stará infrastruktura, No a jo, tam je jeden vlastně stroj, který slouží pro sambu, který vlastně čekal na odstřel. Jo, co, bo já jsem furt čekal, než vlastně situace nějak nazraje k tomu, aby se doval sejbou. Tak, takže vlastně ty tři servery mám dělají zároveň hypervizory a zároveň stroj čnoudy. Jo. Takže pak vy tam na tom paralelně k tomuhle startujete další virtuály, které jsou definované čistě o tom, že se má nabutovat ten, ten kernel s tímhle s tím Nitran diskem a máte... root... Ani to ne! Dobře, a, pak, a pak máte zkrátka v parametrech kernelu, že root, root je na tomhle s tom nfs Tam právě využívám té kombinace toho, že vlastně ten cluster umožňuje i ten blokový přístup. Jo. Protože vlastně ty virtuály, je to teda přes pacemaker všechno pouštěné, to znamená veškerá konfigurace virtuálu je v pacemakeru, jo? jo. A tam mám vlastního agenta, KVM, jo, který, kterého jsem si teda napsal. No a ten neudělá nic jiného, než se staví příkaz pro KVM. A tam je vlastně jakoby jeden virtuální disk, který je uh, přímo jakoby ten uh, Glastrový, jo, to je malinká image, jako, která má 200 mega, jo, takže to je sranda. Jo. a v ní není nic jiného, než vlastně boot sektor, jo. A je to z toho důvodu, že potom, když je najete ten virtuál, tak vlastně z prostředí toho virtuálu člověk si může zaktualizovat kernel a nemusí už nikde prostě měnit nic v tom pacemakeru. Všechno je to prostě uh, v jedné obálce. Jo? Takže to byl důvod, proč jsem se k tomu uchyl. To původní řešení, které jsme měli. No? Že máte pro každé a tu tu image, nebo tu sdílíte mezi Mám ji v podstatě pro každé. Jo, pro každé. No. Jako, dala by se sdílet, ale mám ji pro každý z toho důvodu, že prostě u některého je prostě ten kernel upravený nějak, jo, tak aby v tom nebyl binec, tak je vždycky, jak je, jo, protože ten, ten, cluster, to jsem zapomněl ještě říct, ten cluster má vlastně uh, ty svazky složené z těch briků. a já to mám udělané teďka tak, že pro ty virtuální stroje, aby mi v tom nevznikal binec, tak mám udělaný vlastně samostatný svazek ze samostatných briků. Ale ty briky jsou ve skutečnosti v rámci jednoho toho diskového oddílu. Jo? No. Důvod je proto jenom jeden, a totiž ten, že vlastně, uh, jako když potom potřebuji zrušit něco, jo, ten, glaster ten cluster po sobě totiž moc neuklízí. Jako, jo, to je taková jeho nepěkná vlastnost. Že když člověk přesune ten nod někam jinam, tak on to nesmaže, ty soubory. Na rozdíl od chipdogu. Chipdog Šibdok prostě, když mu tam něco zruším, tak on ten si po sobě uklídí a smaže. Glaster tohle nedělá. Samozřejmě, když mu mažu ty soubory a tak, jako se s tím nějak pracuje, tak to je v pohodě, ale Právě pokud jako kdyby ztratí povědomí jo, o těch souborech, tak prostě nechává po sobě bynec, trousí. <laughs> tak, tak to prostě je, no, s tím. Ale říkám, e, jsou to všechno věci, které člověk zjišťuje za, na pochodu, jo. To jako, nemůžu kategoricky tvrdit, že to tak bude na a že to tak má být normálně, jo. Já neprogramuju vlast, jo, neprogramuju vlastně vůbec žádnou z těch věcí, jenom v podstatě se je snažím nějak využívat a lepit, jo. No a... No a to je vlastně jako všechno. No, takhle to funguje. A docela jako spolehlivě. No, říkám, největší problém je teda u těch uživatelských adresářů, protože ti uživatelé právě, uh, to je bohužel taková bolest, oni dělají sice v prostředí jako disklesových strojů, kdy to je všechno v ramdisku a všechno je rychlé, akorát, že ty jejich adresáře jsou normálně přes NFS. A ta replikace toho glastru je fakt pomalá na tom. To je jako, to je křeč. Ale zase na druhou stranu, kolik lidí potřebuje, pro běžné použití to lidem nevadí. To opravdu jenom ti naši studenti to pozorují, protože oni samozřejmě kompilují ty věci. A jakým způsobem, jo, to, to vlastně bych mohl zmínit, že jakým způsobem vlastně ten Gluster distribuje ty soubory. Jo? Protože to jsem taky z začátku nevěděl, jak on to dělá. A on to dělá tak, že vlastně nejdříve na každý ten stroj vytvoří uh, hardlink, že bude dělat změnu pro nějaký soubor, jo, a ten hardlink se jmenuje tak, jako se bude jmenovat, jako to, uh, on má používat to Gluster ID, jako jo? jak se bude, jaké bude mít ID ten soubor, tak to udělá nejdříve ten hardlink, pak začne teda distribuovat ten soubor, až ho rozdistribuje, jo, a má dokončené všechny operace, tak teprve potom ruší zase ten hardlink, jo, což jako je fajn a je to docela rychle, pokud je ten soubor nový, ale problém je, pokud se aktualizuje soubor, jo, Protože v tom případě on tam jako žongluje s těma hardlinkama a s tím vším, a je to na zavraždění. Jako. Nevím, proč to někdo tak... <laughs> mají proto důvod, jako jako, no, jaký důvod pro to mají. No, ale s, říkám, slibuju si, že když to pojede jakoby na, na výkonnějším hardwareu, který bude mít dostatek. Jo, protože takhle, ano, to je taky, co jsem jako ještě nezmínil, že jak to mám na tom fyzickém nodu, tak jsem vypozoroval, že nejvíce jako těch IO operací je na strojích, které mají málo paměti. Když ten stroj má dostatek paměti, tak on ty data ukládá, ale má je nakešované. Jo? Takže tím pádem, vlastně, když se obtají ty ostatní stroje, on už nešahá na disk, ale vrací jim to z paměti, což samozřejmě pochopitelně i jako zlepšuje jako přístup na disk, protože se tak často nezapisuje a nečte. Jo? Ty staré stroje, které mají prostě málo paměti, no tak hold tam to v paměti neudrží, takže furt to zapisuje jo? a tím, že to jsou ty SATA disky, no, tak je to takový všechno vláčný. No. Takže tak. No. Pokud je o jiné jako systémy, nemám s tím osobní zkušenost, vím, že třeba pracují lidi s hadupem a to je pro ještě větší křeč, teda, jak jsem zjistil. Jo? Toto, to, proti tomu tohle je ještě super. <laughs> Ale nemám osobní zkušenost, nemůžu potvrdit. Pokud říkám, jde o CEF, tak ten má rozvětý kolega na, aktuálně to má, myslím, na šesti strojích, ale ty jsou právě tak, jak já mám ten jeden fyzický stroj, tak on má šesti takových fyzických strojů, takže tam to funguje rychle. Jo. Ale říkám, je to dané tím, má šest strojů, každý z nich má 128 GB paměti, každý z nich má 24 procesorů, každý z nich má uh, SASový prostě RAIDy šestkový, no, tak to prostě, aby nejelo. Že? To je o tom RAIDu právě. Jo, jo, no, jako je to pro vaši informaci. Tohle to na těch starých strojích, tak to jsou rejditničky nad 2 disky, jako satovými, jo. prostě Katastrofa největšího kalibru, ale nicméně bylo to nouzové řešení, protože původní plán byl, že vlastně by tady tyhle data byly uložené, to jsme si říkali, vyzkoušíme SSHD disky, jo? jestli to bude dobrý. No dopadlo to tak, že jeden SSHD disk umřel po 14 dnech, druhý umřel po půl roce. Jo? takže jsem prostě vyhodil a hold, jede to sice z sa sata disku, ale data jsou bezpečí. Jako. takže upřednostil jsem data před, před prostě rychlostí. No. Když jsem měl teda ještě rychlejší řešení nebo výkonnější řešení, ale to bylo trošku taky chulostivé, to jsem měl postavené vlastně rejčeskové RAIDy nad NBD zařízeníma, výkonnostně bomba. Než mi kolega zapojil prostě špatně jeden disk. <laughs> Pak jsem se divil, protože bylo všechno v pohodě do chvíle, než se ten stroj restartoval. Protože ve chvíli, kdy se restartoval, on ty změny držel někde prostě v nějaký keši a jakmile se restartoval, no tak samozřejmě raid byl rozbitý a já jsem nevěděl proč. No a v, když jsem to dával dohromady, tak jsem to úplně zabil ještě definitivně. No. no takže to nebylo zrovna nejbezpečnější řešení. Network device. No, ale výkonnostně to byla bomba. Jako to musím říct, že i na těch starých strojích to fakt jako švihalo slušně. No, ale tak, jo, to jsou ty slepé uličky. To jako MDA, nemko tím Jo, jo, jo. V podstatě softwarový raid, já jsem těch hnodů tenkrát měl pět, jo, protože to byly Tehdy jsem měl právě tři tady tyhle stroje, plus k tomu dvě staré IBM. -ka. Vlastně každý z nich vlastně poskytoval tady ten virtuální disk. Bylo to složené do RAIDu 6, plus tam byl jeden jako spér. Takže když právě se otáčel nějaký ten stroj, tak vlastně se nic nestalo, protože vlastně se nahradil těma ostatníma a potom, když jsem ho měl zaktualizovaný, tak jsem to přidal jenom jako spér. A postupně jsem takhle zaktualizoval všechny stroje. Bylo to fajn, jako, jo, ale uh, bohužel jako NBDčko nemá žádnou nějakou jistotu, že člověk nepřipojí něco někam jinam. Jo? No. Je to taková... to no, všecko má svoje. No. Říkám, no. s tou Ganešou jsem celkem jako spokojen. Je ještě zrada, možná na kterou jsem narazil, kdybyste třeba to řešili. Ten cluster používá vlastně 64-bitové čísla inodů. Jo? A tady je dobré vědět do toho, že pokud nad ním máte přes NFS, jo, tak Ganesha na to zpropaguje přímo. Glaster má možnost, kdy se dá zapnout, aby vlastně simuloval 32-bitové čísla i nodu. Jako pokud to neuděláte, tak prostě některé softy starší, které prostě přistupují 32-bitově, tak třeba nenačtou konfiguraci. Jo? Velice špatně se to hledá, ten problém. Jo? taky jsem narážel na problém. U nás používáme vlastně overlay hodně, jako, jo? a třeba aufus v defaultním nastavení prostě s 64-bitovými iNody prostě zhavaruje. Jo? tam se musí přidat volba Noxino a pak to funguje, pak je to všechno v pohodě. Naopak jsem i přišel, že se to dá s výhodou využít právě jako takový odrb pro ty aplikace, které, které jako přistupují 32 bitové, protože když se to překryje tím AUFS, tak on vrací potom 32 bitové čísla. Jo? A tak to jako není žádný guláš. Jo. To, je, to, byl případ jednoho licenčního serveru jenom, jo, který prostě tohle potřeboval. Jinak samozřejmě většina aplikací je slušných a poradí si s tím. Jo. Jako nedělá to jako problém zase takový. Jako říkám, větší problém je, že skutečně jako ta distribuce je pomalá no, na tom. Říkám, uvidím, zatím, měl, chtěl jsem to mě, mít přestěvané už teď, ale jak si jeden student ještě stále neměl dokončeno, takže kvůli němu se nemohl ostřelit infrastrukturu a jste nezvolil třeba jako uh, zkrátka nějaký vědejíčko, který byste připojil a nad tím exportoval zkrátka NFS, že jste pod tím udělal ten vlastr? Uh, no právě, uh, jo, jo, takhle, ano, uvažoval jsem o tom, uvažoval jsem o tom, ale zjistil jsem, že ten ShipDog, ačkoliv jako je výkonnější jakoby, nebo v tomhle směru rychlejší, že má obnovení než třeba ten Gluster, jo, tak uh, když je moc velké to VDI, jo, tak samozřejmě ty disky to brzdí a taky to dlouho trvá potom, jo? než se ne, to zkontroluje. Pro to samozřejmě do těch jednotlivých LVM. Že... <coughs> Počkat, do LVM, proč? Jako no. jenom jak do LVM? No, máte, uh, jako to teďka tam máte rozdělené na dvě oblasti, tak byste měli no. nějakou jednu oblast třeba na systémové disky, pak byste měli nějakou oblast na, na to, na to NFS. -ko. Jo, že aby to synchronizoval jakoby rychleji ty věci, jako, nebo? No, to nevím, jestli rychleji, protože s těma diskama se nic moc většího vykouzlit stejně nedá. No nedá, no. To je... V té konfiguraci tak spíš mě právě překvapuje, že, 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 to v tomhle případě byla stejně jako až taková brzda taky. No, jak říkám, no, ta logika vychází z toho, že prostě ten cluster má prostě mraky těch souborů, jo. A ono, když by, když by to bylo jakoby, ten Shipdog, jak říkám, bylo rychlý, super všechno, ale jakmile narůstal, bylo to taky pomalý, jako, jo. Jo, jasně, no. kvantu. jasně, u Shipdogu se to musí celý přepočítat, zatímco u Glastru jsou kopie vždycky. Ano, Kápe. přesně tak. No. Vždycky, jak to to. Jo, jo, jo. Jo, říkám, je to spíš jako empiricky, že jsem dospěl, to tady to bude řešit. že u dogu tam ty bloky jsou buď replikovaný a rozdistribuovaný, buď P, jako no. třeba po dvou jenom, že jo, a tím pádem se to na tom třetím musí vždycky dopočítat, zatímco u Glastru no, no. To jenom kopie, to znamená, stačí to fakt na začít jenom syncovat nějak. Jo, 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 jo. jo, no. jo říkám, je to Takový jako výsledek spíš mezi tím, ale ten primární důvod jako pro ten cluster, byl ty snapshoty. Jo, aby se to dalo snapshotovat, ty data. To byl primární důvod toho. Zálohy. Jo, Pr takže to... takže není záloha. Uh, no, takhle, ono je otázka, co je záloha, že jo? Pro nás je záloha prostě, když mám ten soubor a můžu se k němu dostat. Jo, abych se dostal k jeho obsahu, zbytek je v podstatě jedno. Jo, Ta, nám nejde jakoby o obnovení, protože ten systém je tak, že vlastně ty data se... Jako mohli by se za určitých okolostí nabourat, takže by se to nedalo spustit, ale je to poměrně hodně robustní. Jo. Tam je spíš jenom o to, že prostě jak to jde rolo jako ten systém, jo, jak se postupně data si tam lidi aktualizují tak, tak občas si někdo vzpomene, že prostě měl někde nějaké zdrojové kody, které prostě měl odevzdat a samozřejmě s omylem si je smáznul tak, aby se k tomu dalo dostat. Jo. To, to, je jediný důvod vlastně těch záloh, jako proč jako se u nás dělají. Jako. A je to taky i důvod, proč vlastně udržujeme studentské účty jakoby zvlášť v této infrastruktuře, <coughs> protože samozřejmě oni mají i svoje účty, jo, jako jinde. Ale, pardon. <coughs> Musím zahlušit syna. <coughs> jo, takže, takže prostě no, ne, je to tak. ty by se dali dělat na tom Peterfosa, ale to už by bylo ještě větší pět vlastně. Uh, no, no právě to právě není, když to je nad tím. Jako, Problém je, nebo takhle, to... má to? Snímá to. <laughs> Můžete to nějak pauznout?